Takže dobrý den, vítejte u dalšího dílu od Scooby-Doo. Takže dneska máme zase od Scooby-Doo, já jsem to dostal kvízu, takže to je strašidelný zámek. Takže a já mám u krabici, takže tady. Takže tady je Scooby-Doo, Shaggy, Daphne, Velma, Černý rytíř, upír a duch. A na sníčku je normální a ve tmě vás může strašit. Tady pak máte takový návod, kde co a jak. Tady to ukážu. Vidíte? Tady takhle. Takže, ale teďka jako dost a celkem je to, takže celkem je to 1, 2 a 3 návody. Dobře, takže tady ty 2, 3 návody, abych věděl, koho sestavit dřív, tak udělám si, tady máme, že abych nastavil zase Černého rytíře a pak Scoobyho, tak vyše. Takže první balíček je tohle. Ale to je už u mě doma. Tady takhle dělám. Dobrý, to je všechno. Takže teďka jdeme sestavit. Asi... Jo, asi. Shaggy Scooby. Takže Scooby takhle. Scooby máme. Takhle lehkýho sestavit, takže teďka Shaggy. Takhle. A tady takhle, koukejte. Nasadíme vlasy. Tak, a hotové. Výborně, teďka Černý rytíř. Pozor. Takže tady. A ještě vám ukážu takovou hlavičku, kdo to doopravdy byl. Takhle. A já mám. Teďka mu nasadím tady. A tady musím. No a jsou teďka pryč. Takže teďka jdeme sestavit hamburger. Tak dáme teď takhle. Pak stavím. Ještě máme takhle. A máme hamburgu. A teďka jdeme na další pytlíček. To je tahle. To budou holky. Takže nejdřív se stavíme Velmu. Ježišmarja. Takže druhý. Stavíme tady Velmu. Takže Velma. Takže a zase vám tady ukážu takhle a takhle. A tady. Tak. Výborně. Takže teďka jde Daphne na řadu. Takže. Tak.
takhle. A teďka se stavíme. Úplně lehoučky, protože takhle tady ten to kolečku dáte takhle na to. To bude lehký. A takhle. To dáte. Momentí. Takže tady teďka a takhle to dáte. Takže máme holky, výborně. Však je skuby. A jdeme na další. Oh. Ducha mám u babičky, takže dneska to bude akorát. Tady už mi někdo něco... Takže... Takhle. Takhle. Tam teda moc neumím dávat teda, jako to musím kouznat, že jo? Ale jako umím to. Tak. A hotové. S tím upírem teda celá, jako bom. Ježišmarja, nohy jsem mu zapomněl dát, je. Yeah. No a tady je takhle. Je takhle, tady mám jako zezadu takhle hlavu. To je ta, to je jeho pravá hlava, kde to udělal. Takže takhle. Upíra máme. Moc teda neumí stát. Že mě taky docela zlobí. Takže upíra máme. Teďka. Kostra, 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 kostra. No to asi to mám tak. Nebo ne, ruce ne. Tak. S tou kostrou je teda docela hodně práce. A teďka, no a vidíte, máme všechny hotové. Takže to bylo teda vše a já vám teda teďka ukážu. A Scooby-Doo. A tady máš Shaggy Hambač. A teďka... A kostra tady asi už nebude vidět. Takže to takhle dáme. A vadí se tam ještě, takže to sunu. No a máme všechny set. Takže Scooby-Doo. Shaggy. Velma. Daphne. Černý lidíř, upír a náš kostivac. Ten máme nic. Takže to bude mě všem a lajkujte a prosím, nedalejte odpověď. A komentujte. Buď nějaký špatný nebo dobrý, ale já bych byl rád dobrý. To bude mě všem a hezký den.